Čaute lidi, já jsem Kesa Modelina, já vás vítám u dalšího videa a dnešní video bude další díl z našeho Eurocity číslo 651, který jede ze stanice Praha hlavní nádraží do stanice Košice a my právě stojíme v Olomouci na hlavním nádraží a dneska dojedeme asi zřejmě do hranic na Moravě, takže já myslím, že není to zdržovat. A můžeme si odjet. Je dobrý. A naše příští stanice je hranice na Moravě, kde za 49 kilometrů, no, plně na plno. A co víc dodat? Opouštíme Olomouc. Něco na Grigov. Mám na Grigov takové vzpomínky, že jsme měli pendolínu 30 minut zpoždění jenom kvůli toho, že to byly ty výluky, policajti na stanici.
Někdo dělá bordel. Abych dodal, tak je tahle trať 321 jedna z nejlepších, kterou jsem měl v Open Race, i když jsem měl jenom 3. Tady bude stovka. Pardon. No, asi jsem to úplně promeškal, takže zase. To. No, tak aspoň na tu 80 bude mít to dobrou rychlost. Ne, já jsem se zrychlil. Že to je 80. Nějaká výluka. Nevypadá, no výluka, to má to bych neřekl. Jakože...
Aha, tady bude podbočka na přerov. Žižka, máš tu jedu. Ale vidíte to? Tam za chvilku bude zase stovka. Kouknem se do Přerova. Tady mám myšku. A tamhle vzadu je Přerov. Kam to jedu? Kudy to jedu? To pro jistotu uložím? Ale vážně, kam to jedu? Asi. No, až někde jsme. Ne, takhle. Proč tam je taková zajíždka, prosím vás? Já vím, co to je. Abychom podle mě najeli na pravou kolej.
tam už budeš 120, ale tak jako jeli jsme celkem divně. A s tím měl přivodit to mnou provoku, no jako. Jako tam je prosenice. My přijíždíme do Prosenice. Je to... Nevno. Si nepamatuju, že bych toto stavil. Mapy Google zklamaly. Už je to jenom 20 km hranice. Máme spoždění. Zatím 4 minuty. No to už se nedoženeme do Košic. Kusek na Bečvu. No to už nedoženeme. Myslím, že mi to ukáže, že jsem to jako to splnil, ale nevím. Jistepník. No to není jistepník, to je osek nad Bečvou. Dobrý.
Nie, ja tu mam 120. Dobry. Proč to je 120, mě trošku zajímalo. Já bych celkem rád, když to dojel do hranic 160, ale už mám do hranic stejně zpoždění. Ještě nám chybí co projekt. Další stanice, už jsou hranice, ne, ještě ne, ještě ne. Ještě tam je jedna, to si pamatuju. To si klidně vsadím. No, drahotuše. Až po drahotuši jsou hranice. Já už chci jet 160. Jo, jedu 125. Pardon, drbl jsem se do mikrofonu. Jeden, trošku tomu přidáme. Tak ještě trošku tomu přidáme. A-E-E Vrmz a B-P-E-E. To má ještě s takovou starší soupravou, no. Někomu by to nedošlo, nebo nevím, jestli jsem to říkal, ale tohle je aktivita do do ztratě 321. Takže než aby někdo psal, proč jsi vytvořil takovou starou soupravu, tak je to aktivita ztratě 321. Jenom na 120 fps, no. Co je to málo? No tak my už jsme v Brautuši. To nemá, no to může 110. Je, tam byl poké stopa. Ne, tam byla poké stopa. Jak jsem jel s RegioJetem z Pardubic, tak jsem tam viděl poké stopu. Cože, tam jsou hranice? To bylo, to už je 4 km.
To zase nechci zase nechci Opava východ style, když jsem tam nabouřil až do skoro do budovy. A to se zastavilo až, prostě jsem zastavil na peroně. Ale to stavě neviděli, ale já jsem to i říkal na streamu. Nebo nerad bych zopakoval, jo, nerad bych zopakoval jeseník třeba. Ještě to není. Jsme necelý 2 kilometry od hranic, takže... Tady už je tabule. Musím dát už zabrzdeno, jinak bych to neubrzdil zřejmě. Ne, to je moc, to je moc, to je v pohodě. Pohodě, šlich. Jo, to budu mám. Kontroler na nulu. Tak a teď budu brzdit. Tak mě už jsem skoro hranicí, hele. No ještě tam nejsme celý. Ten peron pomalu delší než v Olomouci, tyjo. Víš? Jo, už tam. No krásně, pod střechou dokonce. No. Kousek vlaku pod střechou. No, já bych se s vámi pro tenhle den mohl už rozloučit. Mějte se krásně, díky, že mě podporujete. Dejte like, popřípadně odběr a jako vždy, čau!